Ahoj všichni. Odkud máš ten lesk? Tak tenhle lesk se nedá koupit v Česku, bohužel. Jeho koupila moje teta Američanka. Já jsem asi napůl Američanka. To, že tvoje teta bydlí v Americe, neznamená, že jsi napůl Američanka. A co ty jako víš o mé rodině? Já jako už umím hodně dobře američansky, takže já už jsem skoro jako na 100% Američanka. My se asi budeme stěhovat do Londýna, protože mamka se chtěla přestěhovat do hlavního města Ameriky. Odkud máš ten prstínek? Jako tento? Tak ten mám po své babičce Kundu Smradě první, která zemřela v roce 1323, takže ten asi nedostaneš koupit, promiň. Ale moje babička zažila obě 2 světové války. Když umřela v roce 1323, tak nemohla zažít obě světové války. Tak asi něco vím o své rodině. Aha. Honza připojeno.